Samozřejmě všichni víme, že odstartovala ta společná fáze přípravy, která už běžela před pár týdny, začala vlastně tou individuální formou a dneska to bylo poprvé, kdy se celé mužstvo sešlo dohromady, úvodní meeting, informace, co nás čeká v nejbližších týdnech a jak jsme říkali, méně mluvit, více pracovat, to je takové to naše hlavní motto do těch následujících týdnů. Tak cítím se dobře, už jsme měli vlastně nějaké dva týdny náběhovou část vlastně předtím, takže teď není to tak, jak většinou to bývá, že ty začátky jsou hodně krušné, teď už je to takové víceméně pokračování v té přípravě, akorát, že jsme se sešli všichni dohromady.